záchod, je takový zajímavý, pane bože, on nějak klouže, co to je? Jo, já jsem udělal, že je klouzový, že jo, protože občas ten záchod se na něm trošku sklouznete, že jo, po tom parkínku, tak jsem udělal, že je trošku klouzový, jako led. A já si nejsem jistý, ale když na něj kliknu, jo, tak si vypadne hnědý barvivo. To je tam nejlepší, co jsem přidal. Ale počkej, já si myslím, že jsem tam ještě dával. Takovou super schopnost má tady ten záchod, já si musím vzít, tam, že to bude zničit, já mám to krumpáčem, nevím, jak jsem tam nastavoval. Ten záchod je tak dobrý, že když ho zničím, tak dostanu kreativ.